Dobrý den. Dnes se dozvíte, jaká byla první prohra prezidenta, kdo dostal pořádně na holou a co by mohli ukrást Ivanu Bartošovi. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 29.5. bronzovou medaili z mistrovství světa v hokeji si odnesli Lotyši, což je obdivuhodné, zejména když vezmete v potaz, že hokejová reprezentace zahrnuje přibližně polovinu mužské populace jejich státu. A ještě o něco víc impozantní je sledovat, jak kvůli tomu nasraní Rusové zuří. No a my jdeme na krátký přehled zpráv. Erdogan bude prezidentem Turecka dalších 5 let. Ano, Turci odvolili a jejich sympatická verze takového dietního polodiktátora tak otvírá třetí dekádu své vlády. V reakci na to turecká lira spáchla sebevraždu a Švédsko zakládá vlastní obranný blok. Tato volba nám mimo jiné opět ukázala, že pověstná turecká houževnatost spočívá v tom, že Turkům nemůžeme ublížit způsobem, kterým by si nedokázali ublížit oni sami. Ficův směr získal z Ruska peníze na manipulaci voleb, tvrdí exministr. Toto je zcela skandální odhalení, že Ficova proruská rétorika dost možná z velké části vychází z toho, že mu Kreml posílá chechtáky na likvidaci tamní minidemokracie. Jelikož je to však Slovensko, reakce elektorátu na tento skandál je, že Ficovi stouply preference. Na premiéru s oprátkou modelka v Cannes protestovala proti popravám v Iránu. Ano, modelka Mahlaga Džaberiová poslala fakáče iránskému režimu pomocí svého odhaleného dekoltu, což je asi ten nejlepší způsob, jak protestovat proti misogynnímu islamistickému režimu. Navíc gesto funguje jako podprahový vzkaz iránským mocenským skupinám, že kdyby se schopili a svrhli současný teokratický režim, nový vůdce by si třeba šáh. Jak asi víte, my tady sledujeme politické zpravodajství každý den. A za tu dobu nás i vás možná taky napadla zásadní otázka. Co dělají politici, když je nevidíte? Když nejsou v televizi, nestojí za pultíkem sami, nebo tam nestojí ve skupině, aby se nebáli, jak to často dělají? Prostě, co dělají, když netočí třeba nějaká veselá videa? Nebo nekráčí v televizních záběrech stále dokola po 5 metrech té samé chodby do té samé místnosti? Nebo nepíšou ve volném čase nějaký nesmysly na Twitter. Co asi dělají? Co je vůbec podstatou jejich práce? Po minulém týdnu už to víme. Podstatou práce českých politiků je opravovat věci, které nikomu nevadí. Čísla ano či ne. Jejich používání se má omezit. Z občanských průkazů podle zákona zmizí za 1,5 roku. Nahradí je identifikátory, z nichž se nedají vyčíst osobní údaje. Plán vadí opozici, ale třeba i bankám. No, díky bohu, že nás někdo zbavil rodných čísel. Protože stejně jako vy i já se každý den ráno budím s intenzivním pocitem, který jde tady někde zevnitř a který říká, ještě jeden den budu mít rodné číslo, už to nevydržím. Ať mé děti klidně neseženou místo na gymplu, ať klidně dojde na celé zemi ropa, ať jsme klidně všichni nezaměstnaní, ať se Miloš Zeman klidně stane třeba papežem, ale hlavně prosím, ať už nemám rodné číslo. Ne, dělám si legraci. Rodné číslo je každému v téhle zemi úplně jedno. A to do té míry, že nám Česká televize musí dokonce připomenout, co to vlastně rodné číslo je. První dvě číslice před lomítkem značí rok narození, další dvě číslice měsíc narození, přičemž ženám je k tomu připočteno ještě číslo 50 a následuje den narození. Děkujeme. Teď nás ale konečně někdo téhle věci, která nás strašně trápila, aniž bychom o tom věděli, zbaví. A proč se to vlastně děje? Rodné číslo může být také zneužito třeba i ke krádeži identity. Když budete mít rodné číslo, přijdete o identitu. Vsadím se, že ji půlka z vás už dávno nemá. Ani o tom nevíte. Jen, že identita se krade v zemích, kde rodná čísla nikdy nebyly. Takže tím to asi nebude, že jo? No nic. Ivan Bartoš se ten problém s rodnými čísly a proč je nepotřebujeme, pokusil
pak vysvětlit redaktorům České televize po tiskové konferenci ještě jednou, tak nějak lidsky. Když dáte lékařů občanku nebo na úřadě, tak se vás zeptají na rodné číslo. Oni se ho tam přečtou, pokud ho potřebují. Ale i když by tam to rodné číslo nebylo, tak tomu ztotožnění podle čísla občanského průkazu, které z hlavy taky nevíte, tak toto mohou udělat. A takže mě můžou ztotožnit podle rodného čísla, ale místo toho chtějí číslo občanky, které se nikdo nepamatuje, a proto zrušíme rodná čísla. To je tak nesrozumitelný, že by to klidně mohl být text skupiny Krištof. Ale to je jedno. Rodná čísla prostě nebudou. Ať to stojí, co to stojí. Podle kritiků návrhu bude změna systému drahá. Odvolávají se na studii, která náklady odhadla na 56 miliard korun. 11 za přípravu a provoz systému. Zbytek na účet soukromých institucí. OK, když jsem řekl, ať to stojí, co to stojí, nemyslel jsem to úplně takhle. To je nějaká chyba. I když ono to prý 56 miliard není. Jo, a taky to není rušení těch rodných čísel, takže o ně jako vlastně nepřijdem. Rodná čísla se neruší, jen tlumí, řekl Bartoš. Spochybnil cenu 56 miliard. Počkej. Takže my dáme 56 miliard za zrušení něčeho, co se vlastně neruší, ale jen utlumí. Jako řekneš, hele, já se nebudu dívat na televizi, ale nevyhodíš ji, jenom stáhneš zvuk. A v té televizi dál poběží seriál Zoo. Jen ty neuslyšíš, co říká Burešova. Výborně. No a vlastně to ani nebude stát 56 miliard. Bartoš k rodným číslům, ta částka nesedí. Kolik to bude stát? Nevím. Protože my ve skutečnosti nevíme, kolik to bude stát. A když nevíme, kolik to bude stát, tak to nebude drahý. Když nevíme, kolik to bude stát, že jo? A nemůže to být drahý, když nevíme, kolik to bude stát. Ha! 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 Chytrý. Dobře. Legrace stranou. Ivan Bartoš, ano, to je on, vzpomínáte, to je ten šéf Pirátů. Taky jsme málem zapomněli, jak vypadá, už jsme ho tak rok neviděli. Chce zrušit rodná čísla. Až na to, že je zrušit nechce. A taky to nebude stát 56 miliard, ale kolik to bude stát, nevíme, protože nikoho nenapadlo si to předtím spočítat. Takže jediné, co víme, je, že to nebude 56 miliard. Kolik by tedy utlumení rodných čísel a zavedení nových identifikátorů mohlo reálně stát, Bartoš neřekl. Nějaké náklady na straně státu samozřejmě s postupným útlumem budou. A pokud se bavíme o roce 2025, tak pravděpodobně budou i na straně soukromých subjektů, které rodné číslo aktivně používají směrem ke státu. Podotkl pouze, aniž by zmínil konkrétní čísla. Dopadovou studii přínosu a rizik chystané opatření vláda nemá. Konkrétní částku v tuto chvíli neznáme. Pracujeme na tom, abychom kvalifikovaný odhad měli co nejdříve, potvrdila novinka mluvčí pro digitalizaci Anna Urbanová. Já bych chtěl jenom připomenout, že Ivan Bartoš není ministr pro přibližné odhadování, ani ministr náhodného generování čísel, ale ministr pro digitalizaci. Pro digitalizaci. Já vím, že nikdo z vás přesně neví, co to digitalizace je, ale všichni tak nějak tušíme, že se to týká čísel, která jsou velmi přesná. Když si vezmete něco digitálního, tak vám z toho vždycky nakonec vyjde správná suma, jako na té kalkulačce u Vietnamců. Ale ne tak u Ivana Bartoše. Pro něj digitalizace zjevně znamená, nic nevím, ale jediné, co vím, je to, že ty nic nevíš. Což je skvělý český příspěvek k digitalizaci. Ale pojďme teď na Hrad. Na Hradě a v jeho okolí se taky dějí velké věci. Prezident Petr Pavel se postupně chápe svých pravomocí, které překvapivě tvoří i jiné záležitosti, než nosit kládu a vypadat u toho hezky. Kromě ceremoniálních funkcí má totiž na domácí scéně na starost dvě velké věci. Jednak vybírat vedení centrální banky. Tam ale v tomto volebním období nikoho nominovat nebude. Všechna volná místa stačil obsadit Miloš Zeman. A jak se mu to povedlo? No, hlavním úkolem centrální banky je udržovat nízkou inflaci, takže díky Miloši. Tvůj duch je tu stále s námi a s láskou na tebe vzpomínáme, kdykoliv si bereme hypotéku na nákup v Albertu. Druhou velmi důležitou pravomocí prezidenta je nominovat ústavní soudce, které potom schvaluje Senát. A tady se to panu prezidentovi poprvé v jeho prezidentské kariéře
Kapánek zadrhlo. Prezidenta Petra Pavla překvapilo, že jeho kandidáti na ústavní soudce Josef Baxa a Daniela Zemanová nezískali podporu senátního ústavně právního výboru. Ten se jejich nominací zabýval včera a nedoporučili. Aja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 j
neuspěl v Senátu, který ovládají senátoři Fialovy vlády. A jak se to stalo? Sám prezident je z toho trochu nesvůj. Mě trochu překvapilo, že dva z kandidátů, které jsem opravdu považoval a nadále považuji za mimořádně kvalitní a které nikdo zatím nijak nespochybnil, tak dostali tak malou podporu v ústavně právním výboru. Vidíte, je úplně vyvedený z míry. Takhle se tvářil, když byl někde v dělostřelecké palbě. No, trochu mě to překvapilo, no... Nicméně, pojďme si říct, koho Petr Pavel navrhoval, a to potom, co se radil doslova s kdekým. Pavel oslovil 23 institucí, aby navrhli kandidáty na ústavní soudce. Bude posuzovat konzultační panel. Hlavní pozornost v jeho nominaci se točí kolem jména Josefa Baxy, který roky předsedal Nejvyššímu správnímu soudu a jde tak nějak o logickou volbu, o které se mluví už roky. Takže proč se ústavně právnímu výboru Senátu nelíbil? To nám řekne jeho předseda, senátor a člen ODS Tomáš Goláň. Protože nedostali potřebný počet hlasů, to je celé. Aha, tak asi neřekne. Vážně nám to neřekne? A proč nám to neřekne? Tak já to říkám dlouhodobě, že jsem chtěl všechny tyhle důvody ještě předtím, než ty nominace k nám přišly, sdělit prezidentovi osobně. Snažil jsem se přes jeho poradce vzkázat. Tak teď už je to venku, nutno, tak to můžete rovnou říct. Je to venku a neřeknu, protože já jsem řekl od začátku, že prostě nebudeme si vzkazovat tyhle svoje argumenty přes média. Ta debata měla prostě proběhnout předtím a já trvám na tom. Já jsem svoje argumenty vůči panu Baxovi vznesl osobně mezi čtyřma očima a já je nebudu ventilovat přes média, protože si myslím, že to nepřísluší prostě a nehodlám prostě to měnit. Aha, tak to je úplně skvělý. Vy jste vykopali s prezidentem válečnou sekeru, což je logicky v médiích. Ale proč jste se k tomu rozhodli, to už do médií neřeknete. Protože to se přece přes média neřeší. Je boží. To je jako kdybyste si stoupli na Václavský náměstí a zařvali, co to jde. Luděk Staněk je největší kretén. A někdo se vás zeptal, no a proč? A vy jste řekli, no proč, proč? To tady přece nebudu vyřvávat na náměstí plným lidí, že jo? No, naštěstí tušíme, proč někteří senátoři za ODS nechtějí prezidentovi kandidáty. Jsou totiž zakoukaní do někoho jiného. A právě v Senátu se zrodil nápad, který čekal málo kdo. Aby se ústavním soudcem stal celoživotní poslanec ODS Marek Benda. Marek Benda, to je vynikající nápad. Nejdéle sloužící poslanec a tvrdý obhájce konzervatismu. A které konzervativní hodnoty Marek Benda prosazuje? Chtěl snížit daň z hazardu. Porostl kritikou jakýchkoliv svazků homosexuálů, navrhoval dva typy manželství. Já bych povolil rozlučitelné a nerozlučitelné manželství. Ať se každý mladý pár rozhodne, jestli si to berou jenom tak na zkoušku, nebo jestli si to berou nerozlučitelně. Já vím, že to je dneska obtížně zkonstruovatelné, ale jenom říkám, prostě rozvod je zásadní chyba. Ne, rozvod není chyba. Marek Benda je chyba. Rozvod, když už k němu dojde, je pro většinu lidí požehnání z nebes. Ale asi to neplatí, když máte v zádech zdejší katolický talibán jménem Aliance pro rodinu. Nicméně, pokud by se něčím do ústavního soudu Marek Benda fakt hodil, tak je to tím, že studoval práva v Plzni. Napsal tam tak mizernou rigorózní práci, že mu i plzeňská právnická fakulta málem odebrala titul. To snad nejde, ne? Než se teda přišlo na to, že žádný titul vlastně nemá a tudíž ho používal neoprávněně. Marek Benda o titul JUDr. Přijít nemůže, nikdy ho totiž nedostal. Ano. Koho jiného poslat na Olymp českého soudního řádu, než zrovna tohle chlápka. Senátor Goláň ale dodává, že ne, on žádnou politickou hru nehraje. A vůbec nemám důvod zrovna já, který jsem nikdy prostě proti panu prezidentovi nic neměl. Naopak, já jsem byl velkým kritikem pana Zemana.
Jo, neměl rád Miloše Zemana. No tak to je moc hezký, že jste na tom stejně asi jako tři čtvrtiny téhle země. Zvláštní jenom je, že se teď o ústavním soudu radíte s každým, kdo šel kolem Zemana. Jen kolem něj prošel. Důvěru nezvuze ani zpráva, že se předseda ústavně právního výboru podle svých slov radil s lidmi, kteří patří do úzkého kroužku přátel Miloše Zemana, jako je bývalá ministryně Marie Benešová, šéf antimonopolního úřadu Petr Mlsna nebo Zemanův advokát Marek Nespala. Asi náhoda. A taky je zajímavé, jak jste Bendovi ještě před měsícem močinky moc fandil. Já vám to chci dopovědět právě, proč se tam dokáže představit, protože já jsem s ním vedl mnohé diskuze a i když jsme prostě třeba v tom názorném spektru jinde, tak jsem často viděl, že on řekl, ale já stavím barikády. Ano, Marek Benda je stělesněním kvalitní otevřené diskuze a pokud něco staví, tak to nejsou barikády, ale kostely a vedle nich hned hranice na upalování čarodějnic. To je totiž teprve ta pravá konzervativní hodnota. Nicméně, pokud si o Tomáši Goláňovi chcete něco přečíst, a my neděláme doporučení často, ale teď rozhodně musíme, tak si přečtěte rozhovor v časopisu Respekt, kde dostal od redaktorky strašným, ale strašným způsobem na holou. Neměl jsem pocit, že by odpovídala na to, co si myslí o filozofii a fungování ústavního soudu. Vy asi nejste z právního prostředí. Jsem, mám doktorát z ústavního práva. Ano, Goláň se pokusil paní redaktorku vytrolit a paní redaktorka mu dala strašnou, ale strašnou sodu. A takovýchhle perliček je rozhovor plný. Například... Nechápu vůbec postoj novinářů, proč se snaží něco podsouvat zrovna mě, který je v ODS jen 2 roky a s politikou ODS nemá nic společného. Šel jsem do ODS, abych pozvedl komunální politiku ODS, to se mi nepovedlo, mě je celá ODS ukradená. Nevím, co mi tady pořád podsouváte, já nechci získat žádné politické body. Politické body ne, ale jak se všeobecně ví, pokaždé, když v rozhovoru někdo řekne ODS, dostane od Petra Fialy bonbon. A tak si brzy snad tady pan Goláň založí cukrářství a přestane kecat do ústavního pořádku v zemi. Protože k tomu druhému rozhodně nemá žádnou kompetenci. A cukrárnu dneska zvládne mít úplně každý. Jo. Dámy a pánové, komentárium Luďka Staňka. Strčte si kameramanku do alba. Já chci fotku Luďka nebo alespoň Ondry, tohle je diskriminace. Já jsem tady, mě vidět můžeš. Proč si mě nevyfotíš? Viď, tebe se vyfotit nemůže, na něj nevidíš, ale... 49 korun jsme dostali od Karolíny Seilerové, děkujeme. A ona říká, díky Luďku, pustila jsem vás doma mojí matce epizodu u superhrdinovi Okamurovi. Myslela jsem, že se společně zasmějeme, začala ho obhajovat a že o cvrčkách to je pravda. Začíná mít vážné pochybnosti. Ano, tohle to je věc, kterou bychom si měli vyjasnit. Nekoukejte. Nebo koukejte na události se svými rodiči, ale nečekejte, že to přispěje vždy k vaší rodinné pohodě. Ostatně moje matka mi taky říká, abych to nedělal. Lukáš Podražil píše, měl jsem tát tvoje videa, ale teď si myslím, že jsi tlačený Západem. Mě nikdo netlačí, mě by neutlačil. A kdyby mě tlačil Západ, tak by mě pravděpodobně tlačil na Východ a já na Východ rozhodně nechci. Já chci na Západ, takže já bych potřeboval, aby mě tlačil někdo směrem na Západ. A Západ mě nemůže tlačit na Západ, to nedává smysl, že jo? Zamyslel jsem nad tím někdy. Ha, mám tě. Tohle to ti v řetězových mailech nenapíšou, kámo. No. A to je všechno. Mějte se hezky, dávejte na sebe pozor, odebírejte, sledujte videa. Můžete nám taky poslat nějakou tukačku, když se vám bude chtít. Můžete dělat, co se vám zachce. Tohle to je události Luďka Staňka, to je území svobody. A radosti. A krásy, jak uvidíte, až vám odhalíme naší kameramanku. A dávejte na sebe pozor.